Takže čus, mý jméno je Kebabák a dneska budeme dávat challenge v Rainbow Six Siege jenom pistolky, jo. Takže prostě second hand gun jenom. OK, takže hrám kanál, to není dobrá mapa moc, nebo jako je dobrá, ale já ji neumím hrát. Takže jako ještě s pistolkama, to bude paráda. OK, takže já se asi beru, co má nejlepší second handku. Oh! Ale ne, to není second hand, to není handgun, že jo, to je machine pistol, kurva. Berem Kaveiru, protože... Wait a second. Myslím si... Kamo, hej, já jsem dement. Teď jsem si vybral Kaveiru, však tady pistolka nedává žádný damage. Kluci, jak to jsem si neuvědomil. Já nevím, kámo, co mám dělat jako Kaveira, fakt nevím, kámo. No, to bylo rychlý. Koho budu hrát, kámo? Takže berem Doka. Nice! Já mám ten monitor prostě křivej, mora, já si dám asi vodováhu, kámo. Jako fakt, víš, že se popnu vodováhu, abych viděl, kam si mám, tak to křivej, bo mě fakt zdá, že mám křivej. Ok jo. To mě naučili v Izraeli. Prostě, díky no. Takže prostě, precision, jo. Nitro deployed. There you are. Ne, kluci. Nevadí, mám dva killy, kámo, a ten headshot? More, to bylo na edit úplně. Let's go, kámo. Teď jsem dal úplně lock-in. Nice. Otevřem si jeden pack. Co nám padne? Pojď epiku. Ue. Ve jménu Boha, Syna a Svatého, ať mi padne Black Eyes, prosím Bože, amen na nebi. Amenu patride, sentere, keremete, kemerese, ať mi padne Black Eyes. Prosím. Mečujeme to, ale je to absolutní... Puj! Já jsem ho dvakrát trefil! On mě ho vyžral, ten dement! Kurva, pojďte, musíme hrát s pistolkama, kde jdeš? Bez challenge. Nebaví mě to.
OK, takže na konci videa si dáme ještě opening, otevřem dva delta packy. Na další video si otevřem další dva. Tak, jdem na to. Epic. Black Ice Jagger, Black Ice Jagger, Black Ice Jagger, Black Ice Jagger. Pojď do mě, ať je po mně. Black Ice, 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 vole, Black Ice! Víte co, guys, otevřem si ještě jeden pack. Protože... Oh, protože jsem hodná duše. Jestli tam nebude Black Ice. A víte co? Jestli tam bude Black Ice, otevřu ještě jeden. Pane bože, pryč. Dobrý, co mi padlo, tady to. To je dobrý, kámo. Něco by to chtělo ještě na ten spodek, ale tady to je hezký, jo. Nebo není to hezký, ale je to normální. Tady to aspoň do kombíčka, tady to. No, tady to, no. Takže tak, děkuji, že jste se koukli na mé video. Pokud byste chtěli vidět víc, určitě zanechte like, odběr. Když tak do komentářů mi napište nějakou další challenge, co bychom mohli udělat. A tak to je všechno. Mějte se hezky.